Čau, ja som Rusmek, ja vás vítam u nového videa a dneska sme na EU3 a pokúsime sa získať spátky prvenství v našem cechu, pretože největší level momentálne má Hapsouš a je to tá 327 a my sme tá pouze 324, ale dneska sa pokúsime ho minimálne dohrať, ne-li překonat, uvidíme, snad sa vám to podaří, budu moc rád, že na to video hodíte pořádný palec nahoru a taky budu moc rád za odběr, protože jedeme na 17 odběratelů, bylo by to fajn, kdybychom to dosáhli co nejrychleji, takže pokud nemáš odběr, švihni ho tam, děláš mi skutečnou radost a taky budu rád, když třeba, když si budete kupovat houbičky, budete používat můj creator code, který můžete vidět nade mnou, tím mě můžete opravdu velice podpořit a jo, děkuji moc, moc si to vážím a nebudu to dále ukecávat, jdeme do podzemek. Dneska začneme tady ve světlém světě a máme tady moji nejhorší můru a ta by měla padnout úplně že v pohodě a měli bychom z toho dostat poměrně málo XPček, ale mělo by nás to přiblížit k tomu levelu 325. Jinak jaký je budget na dnešní video, mělo by to být zhruba 500 houbiček, uvidíme. A jak se bude dařit? Tohle bychom měli zdolat, že úplně nahned, asi 30% šance by na ně měla být, anebo teď možná kecám, na tohle je asi menší šance, až na toho po něm bude větší šance, jo. Asi jo. Jo, jo. No nic z toho vyklikáme, ten nás tady nebude vůbec zdržovat, padá je dole. No a poslední by měl být úplně že v pohodě, ten boss je dole, paráda, takže 325, takže to by byl dobrý začátek. Tak, parádička, no, co teď, samozřejmě si budu v průběhu videa čekovat ty šance, takže teď jsme dali 325, udělali jsme tam první level, musíme ještě udělat další dva levely, takže uvidíme, jinak teď poslední dobou na sobě pozoruju, tím jak pracuji jako průvodce, takže jsem mi zlepšil docela vyjadřování. Nebo aspoň mi to tak přijde, možná to tak není, ale mi to tak přijde, nebo přijde mi minimálně to, že jsem se více jako rozmluvil. Tak, máme tady teda severní božstvo, OK, tak tam můžeme zajít a potom do školy magie, OK, tak jo, tak tam teda zajdeme. Máme tady teda to severské božstvo a to máme teda tady. Tady bychom měli mít asi 2% šance, takže to rychle vyklikám. Nebo, no je paráda, je důle, krása. Odina myslím si, že momentálně nezdoláme, ale pořád jako za tyhle podzemké žalostně málo XP. To teda jo. No a už se nám tady blíží jeho pětka, to už máme docela brzo. A sice už pátek a no tak tohle padlo taky rychle, ty kokos. Sice už pátek a já se na to velice těším. Bohužel nebudu moc streamovat, protože budu pryč, ale videjku snad vyjde, to ještě uvidím. Ale uděláme si ještě určitě samostatný video ohledně EU5. A máme tady Mount Olympus 1,64%, pak máme 1,46% v Hemoridoru. OK, tak jo, jdem to vyzkoušet. Takže Mount Olympus, to máme tady. Tak zkusíme, uvidíme, jestli to padne rychle, nebo ne. Pořád je tam 1,5% šance, což je docela dost, ale myslím si, že za tohle podzemí je taky ještě málo XP, já teď vůbec nevím, ale myslím si, že za to moc XP nebude. Nepamatuju si to, ale je to docela slabý v tom světlém světě, u těch začínajících podzemek, jestli dole. A bylo z toho, to by mě schválně zajímalo, kolik XPček. Prohlídneme to, 45 milionů, to fakt není moc, no, to je docela málo, ale nevím, jestli toho Hapsouše dneska doženeme, bylo by to fajn. A jinak, co se týče tady pozice, tak první zouzi už je 386, což je absolutní nesmysl, strouhy na tom taky krásně, tyjo, hezky, 365, no teda, to je cool, ale my teda jsme 325, jsme rádi, že jsme rádi. Noxledy bych tam měl dát taky, tam máme asi procento a něco, takže uvidíme, jak se bude dařit tady, a je to dole, tyjo, dneska to teda docela padá, tohle by mělo být, myslím, že v pohodě, ta chobotnička, nejsem si jistý, ale myslím si, že ta by měla spadnout taky, minimálně ve stejném světě to tak funguje, ale já se radši teda dojdu podívat, na co máme teď nejvyšší šanci, pak teda bych musel přijímačem klikat to nadále. To se přiznám, že nevím, jestli z toho nás jsme schopni vyklikat úplně dva levely. Tak ano, jak jsem říkal, mám 12% na tu chobotnici, takže tu určitě teď budu zkoušet a po ní tam je kolik, po ní je tam málo. OK, takže jediné, co teď dneska už asi zdoláme, samozřejmě, že jsem si nevypnul upozornění, dobrý,
Tak to vypínám. Paráda. Jediný, co dneska zdoláme, už pouze, tak je tahle ta chobotnice. Ta měla případnout úplně, že na pohodičku. Tak uvidíme. No. Kolik jí necháváme? Teď docela hodně, ale mě spadají dobrý pokusy, ale teď tady klikám, paráda je dole. No a otevřel se nám další podzemí, ale tam bychom prý úplně šanci mít neměli. Ale my jsme skoro 300 české a to bych asi vzal tornádem, pokud to půjde. Jo, ještě jedno. Jo, 300 česká, do tornáda se určitě vrátíme, ale momentálně půjdeme na podzemí, na který mám 1%, ale to je docela dobrý. To by mohlo padnout a je to tady horský jezdec, takže jdem na něj a uvidíme, jak se bude dařit. Dneska zatím se docela dařilo, ale nesmíme to zakřiknout, protože tady se dařit taky nemusí, ale třeba vidíme. OK, 4 miliony mu zbylo. Ty jo, to vůbec, to musí padnout tohle. Pojď, když ho dáme a pak vyklikáme pár tornád, tak tu 327 dáme, ale víc asi nejsme schopni dneska. Takže maximálně asi Hubsouše doženeme, ale bohužel ho nepředeženeme, protože už není z čeho vařit a to je trošku problém. Ty jo, no. Tady jako počítám s tím, že to třeba ještě z toho houbiček stát bude, ale měl by padnout, neměl by dělat žádný větší problémy, tak uvidíme. Doufám, že nebude, ale taky může samozřejmě, ale to samozřejmě nechceme. Tak pojď horo. Já vím, že jsi drsnej, ale my jsme drsnější. Ano, paráda. No ale Joffrey ho určitě nezdoláme momentálně, takže to ani nebudu zkoušet. Ty rukavice jsou lepší o hodně, ty jo, to jsem se ani nevšiml. Tak jo, ty můžeme nahradit určitě. Změníme tady runu. Takže změníme runu na ty rukavice, co jsme na sebe nasadili. A to jsou ty baty. Paráda. A vyjmeme ten drahokam. Tak, paráda. Máme krásný nový rukavice, o hodně statů lepší. Ale bohužel nemáme teď na očarování, podle mě. Máme, OK, to bylo levný. Tak paráda. Tak 326 půl, dobře. Teď teda zkusíme ty tornáda, jak budou padat. Tohle by snad mělo padat úplně v pohodě. Tady máme obrtňáka, krásně. Válečník to byl asi horší, ale myslím si, že by taky mohl padnout. Doufám v to, paráda. Demon mrazu, ten bude už trošku horší. A nebo možná taky ne, už jsem viděl, že mu zbyl milion, takže no tohle musí padnout na pár hub. Jako asi to pár hub bude stát, ale měl by padnout. Měli jsme tam fakt dobrý pokusy. Takže tady by neměl být snad problém, doufám. A nebo taky může být, koukám. Teda. Potřebujeme dneska zdolat pár tornád ještě, jinak nesplníme dnešní misi. Já jsem fakt chtěl dneska dohnat nejvyšší level u nás cechu. A pokud to takhle půjde dále, tak se nám to úplně nepodaří. A koukám, že démon mraz už se požral hodně houbiček. Pořád nám ještě nespadl. No, já se radši podívám, na co by byla ještě příležitost možná jako zdolat, ale ty šance tam velký moc nebudou. A bude tam maximálně tak 0,5%, což je poměrně málo a s tím se nedá moc pracovat. Tak a máme nejvyšší šanci 0, no, 1% zhruba, což je docela, no, spíš tak 0,8, což je docela málo. A po něm tam je 0,06 hemoridoru, tak to asi úplně nejsem si jistý, jestli bychom měli takový štěstí tady na tohle podzemí. To si nějak úplně nemyslím, že bychom ho ani ne na procento, že bychom ho zdolali. To asi úplně ne, je to Battlemark. Takže bychom se museli hodně vyhýbat. No, to asi ne, to asi zkusím radši to tornádo. Ale tohle prostě já chci dneska zdolat. Můžeme ještě, asi si nechám tak 200 houbiček, ale určitě bych ho zkusil. To je zase milion prostě. To je jeden hit. Jeden úplně, že malinký hit. Nice je dole. No ale máme tady dalšího válečníka. Ach jo, ty válečníci v těch tornádech, ty jsou jako silní. Jsou dobrý řízci, no. No, teď se tady budeme zase prát s tímhle archfalenem a vypadá to, že asi ani nezdoláme. Jako asi ani ne, no. Nedává nám úplně prostor. Neviděl jsem, že bychom mu vzali nějak, že by mu zbylo málo.
pořád tak půl životu. No nic, prostě na dvou stovkách houbiček to dneska zapíchneme. Pořád jsme udělali dva levely, to je aspoň něco, ale fakt jsem to chtěl dohnat. A vypadá to, že dokud nevyměníme všechny gemy, abychom měli legendární, tak určitě se nikam neposuneme. A to je obrovská škoda. To tohle normálně bude stát fakt 100 hub a ani nepadne. To teda docela koukám. Já nevím, je vidět někde tohle tornádo? Tenhle ten, já se schválně podívám. Twister, OK. Tohle tady bohužel není vidět. OK, dobrý. Tak dáme tam těch posledních 18 houbiček a uvidíme, jestli se třeba poštěstí, ale vypadá to, že už i tento týpek je na naše síly a budu muset asi zabrat trošku někde. Trošku budu muset někde zabrat. Úplně mu to nekouká z očí, že bych chtěl dneska padnout. Tak. Tak jo, skončili jsme na 200 houbách. Bohužel teda jsme nedohnali. Nejvyšší level nás se chová, jsme teda druhý nejvyšší, OK, to je pořád pěkný. Pozici máme lepší, takže jo, něco aspoň. Staty máme taky lepší, tak to je taky dobrý. Máme vlastně o zhruba 1000 více výdrže a obratnost máme docela podobnou, takže staty máme lepší, ale bohužel ten level jsme teda nedohnali. Nevadí, doufám, že tak jste si dnešní video užili, budu se těšit na další videa, švihněte tam ten palec, budu fakt moc rád a mějte se krásně a zatím čus.